Zdravím všechny, mé jména Handysa, já vás vítám u dalšího videa ze hry Hello Neighbor 2, no a dneska budeme hledat všechny secrety, tajnosti a všechno, co nám tady uteklo během toho, co jsme hráli tu příběhovou část tady, že jo, pokud jste viděli poslední díl, tak víte, jak šílený to tady bylo, co se tady vlastně stalo. Nevím, jestli bych úplně zabrouzdával dneska do teorií, dneska se spíš fakt jako podíváme na ty secrety, protože je jich tady sakra moc. Jo, fakt, vývojáři tenhle ten update nabušili tajnostma v Hello Neighbor světě. Koukám, jestli náhodou ještě třeba tady něco není, ale není, tohle je prostě nějaký oltář, který asi vyvolává mrtvý zase k životu, nevím. Každopádně, začneme rovnou první věcí, kterou jsem přidali fakt jako nedávno, reálně třeba 4 dny zpátky, to se ani netýká toho updateu s Crowmanem, to jsem prostě přidali jen tak. A to je tenhle ten hrobeček, který za prvý má tady televizi, jo, je tady kafe u něj a je otevřený. A nachází se v něm, prosím pěkně, tohleto. My se k tomu nemůžeme nijak dostat, nedá se to sebrat, ale samozřejmě máme cheaty, dámy a pánové, takže si to vyndáme hezky. A jdeme se na to podívat. Proč je tohle zajímavý a proč je tohle důležitý? To je Beatrix. Jestli si pamatujete předchozí verze Hello Guest, tak Beatrix byla postava, za kterou jsme mohli hrát. No a od té doby zmizela, prostě neexistuje. No a tady je. Je to zase napsaný v tom Hello Neighbor jazyce, kdy přehazují písmenka, ale pojďme to zkusit nějak přeložit, hele. Deal Day Holding, to vůbec nevím, co může znamenat. Deal Day. Lead day, nevím. Každopádně píše se tady něco ve stylu, že tahle ta holka chybí, že prostě se ztratila. Jo. We were, byli jsme, jenom jsme si hráli nebo něco takového. Trabix, to je samozřejmě Beatrix. No každopádně, tady je napsaný její bratr Q. Takže z Quentina udělali bratra Beatrix. Někde mi tady šustí Crowman. Takže oficiálně Quentin je brácha Beatrix. No a očividně se taky ztratila, což je novinka, vůbec to nezapadá zatím nijak do příběhu, ale jsem na to velice zvědavej, těším se na to jak blázen. No, další věc, na kterou se dneska podíváme, jsou tyhle ty obrazy, nebo obrázky, jo, protože ve hře jich je schovaných spousta, my už jsme našli jeden, tohle je druhej a je jich tady třeba 7, takže dneska je musíme všechny najít. Každopádně, co tam sakra je, hele, pojďme se na to podívat s cheatama, protože takhle si k tomu můžeme doletět relativně hezky. Co to sakra je? Je to nějaká hořící budova? Ne. Není to hořící budova. Sakra, ono se to blbě ovládá. Dobře, teď to vidíme úplně celý. Co to sakra může být? Hele, je tam žebřík na půdu, jsou tady nějaký obrazy na zdi. Nevybavuju si, co by tohle mohlo být za barák. Každopádně, OK, máme tady teda první obraz takhle prozkoumanej, dobře. Teď je otázka, jestli já mám ještě ten druhý nebo jestli zmizel. Já si tady vlastně všechno můžu teďka vyházet, ať prostě máme jenom ty obrazy, hele. Což my samozřejmě půjdeme teďka hledat ty obrazy, ale je tady ještě jeden obrovský, fakt jako šílený easter egg, nebo šílený jako tajemství. A koukám, že to trošku opravili, hele. To tady nemá být takhle zavřený. To se trošičku změnilo, tohleto. Původně to bylo nějak takhle. A podívejte se. Kdo tam je prostě? O můj bože. Takhle to bylo původně. Očividně to v posledním updateu kompletně zadělali. No my to dáme úplně pryč, ale. Tak, dáme to úplně pryč. Podívejte se, kdo tady je. Tady je Smith, ten tajný agent z Hello Neighbor 2, Alfy a z Hello Guesta. Je zpátky. On je prostě tady. Tak ho tady vzkřísíme trošku. Jo, pojďme si ho tady hezky takhle dát. Vůbec nevím, co to může znamenat, ale očividně to, že se vrací do hry týpek. Pojděte se na něj. Je tady, dámy a pánové. Je tady. Smith je oficiálně zpátky ve hře. Vypadá pořád stejně, nic se na něm nezměnilo. A je prostě schovaný tady na tom hřbitově a leží v rakvi. Nevím vůbec, co si o tom mám myslet. Je to ale extrémně zajímavý. No, samozřejmě, co my dál potřebujeme, je jít hledat ty obrázky. No a jeden z nich, moment, to vlastně zvládneme bez cheatů, hele, to zvládneme bez cheatů. Ale co si budeme, hele, s těma cheatama, to bude rychlejší. My se potřebujeme dostat zpátky do té lokace, kde jsme byli předtím, což je samozřejmě tady. Tady nás totiž čekají nějaký obrazy. Tak, teďka umřu asi. Hele, neumřel jsem, dobrý. OK, no každopádně nemůžu běhat z nějakého důvodu. Jo, už můžu, dobrý. Jinak možná jste si všimli, že máme tady den, jo, normálně tady má být noc, má tady být temno. Má tady být šero, ale samozřejmě my prostě chceme prozkoumat tu hru, takže jsem tady nastavil, aby byl den, jo, abychom se někam taky reálně dostali. Tak já si zalezu tady, jestliže po mně půjde Crowman, který už po mně běží, no a už mě chytil.
To bylo jasný. Nevím, hele, to teďka nemusíme řešit. Každopádně, tady máme oficiálně další obraz, který je schovaný tady. Sakra, teď jsem ho ztratil. Tady. Jo. Takže si ho vyndáme hezky a pojďme se na něj podívat, hele. Já ho hodím tady takhle na zem, protože, hele, Crewman, počkej. Uděláme jednu věc. Já takhle Crewmana dám mimo mapu. Ať nás tady prostě neotravuje. Takže Crewmana jsme se zbavili a teď si můžeme úplně v klidu prozkoumávat celou hru. Tak a teďka nevím, kam jsem to sakra dal. Tady, tady to máme, OK. No jenže, co na tom jako je? Teď to je prázdný úplně. Teď na tom reálně nic není. To je prostě bílej papír. Takže tady asi teprve musíme počkat na to, až se nám něco ukáže. Ale je tam, něco tam je. Něco tam je, nějaký bílý kolečka tam jsou. Ale vůbec teda nevím, jako co to má být. Jo, nemám ponětí. Každopádně si to necháme a jdeme hledat dál. Tak, myslím si, že někde tady by mělo být nějaký křeslo. Teď je otázka, ale kde, sakra, ježišmarja, to zase bude na dlouho to hledání. Když možná to bude tímhle s tím směrem. Ale no tak. Hele, teoreticky je tady ještě jedna věc, co můžeme udělat. Můžeme prostě... Můžeme se nějak zbavit těch stromů, nebo ne? Asi nemůžem, co? Jo, můžem! Já se zbavil všech stromů, pane bože! No dobře, tak jsme našli křeslo, to bylo rychlý. Takže takhle vypadá ta mapa bez stromů, dámy a pánové. OK, hele, našli jsme další obrázek, pojďme se na ně podívat, co v sobě skrývá. Takže tady máme další obraz, který je pravděpodobně z té stejné budovy. Vypadá to taky, že tam nějak hoří, ale taky vůbec nevím, co by to mohlo být za budovu. Ale je to určitě ta stejná jako z toho prvního obrazu, protože tady je žebřík, je tady stejný druh kouře. Možná tam hoří, možná ne, nevím, na mě to působí jako, že tam hoří. Takže to máme další obrázek. No a teďka máme úplně jednoduchý, hele, nemáme tady Crewmana, nemáme tady stromy, můžeme prostě hledat všechno, jak nám hrdlo jenom ráčí. No já si myslím, že další obraz by měl být tady v téhle chajdě. Jo, tak se tam pojďme podívat. A ano, máme ho tady, máme ho tady, máme tady další obrázek, který nám rozluští příběh Hello Neighbor. Tak a co tam je? Vypadá to na stejnou budovu. Jo, ale nic extra tady jako nevidíme, hele, je tady zase žebřík. Je tady vzadu prostě strom. Hele, teď jsme docela hodně blízko. Sakra, co tady můžeme najít? Vypadá to jako u starosty. No jasný, to bude určitě u starosty, protože on tady má tyhle kytky a zároveň tady přímo před tím vchodem má ten svůj grill. Takže tohle je určitě starosta, ale proč to má tím pádem zabarikádovaný doma? Co se nám snaží vývojáři říct, sakra? A? Tady je něco napsaný, ale to si myslím, že bude asi jako nic extra, nic důležitýho. No jdeme hledat dál? No teďka už věřím, že bude docela voříšek něco najít, hele. Tady vidím nějaký stožár nebo něco, nevím, nějakou prostě blbost. Vůbec nevím, co to lítá tady nahoře. To bude asi budka, ne, ptačí. No jasný. Ale něco je na ní napsaný, moment. OMEH. MFH. Co to může znamenat? To bude možná Ečko, nebude to Fko asi, OMEH, HOME, jo, to bude znamenat HOME, dobře. No, tady máme ceduli, která nám ukazuje, co kde je, no dobře, ale něco, mám pocit, že mi něco uniká, že mi něco tady chybí. Jdeme si to prolítnout asi takhle, protože pokud se nepletu, tak někde, tady na mapě, by mělo být, a je to tady, dobře, tak běžíme tamhle s tím směrem. To je to, co nám chybí teďka. Ještě jsou tady dva obrázky a jeden z nich je extrémně důležitý, fakt jako strašně důležitý. Takže určitě dokoukejte videjko až do konce, dámy a pánové. Pojďme se podívat na to, co máme tady. Jo, tady je teda nějaký Crewmanovo sídlo, dobře, a máme tady další obrázek, na kterým máme... Jo, to nezjistím asi, nebo já nevím. Dobrý, OK. Teďka ale prd vidím. OK, jdeme se na to podívat, hele. Co máme na tomhle s tom obrázku? Zase se musím nějak napozicovat. OK, sakra. No to je zase u starosty. Ale je to tam pěkně zaneřáděný. Za prvý můžeme vidět generátor, jo, z Hello Guest. A zároveň zase všechno je zabarikádovaný, je to tam schátralý jak blázen. Prostě mu spadl strom do baráku, nebo prorůstá mu tam prostě strom, já nevím. To vypadá, že všechny ty obrázky se odehrávají u starosty, což je docela zajímavý, protože starosta je přece jenom členem toho divného kultu, těch Forest Protectors, že jo. Má ve svém domě přímo i ten svůj hábit na to. Takže
To něco určitě znamená. OK. Tak, ještě tady vím, že jeden obrázek jsme minuli. Jo, jeden z nich jsme tady minuli. Někde u hrobu by měl být. Jak si tady ten Smith lítá, ne? Prostě. No jenže teď je otázka, kde? Protože ono jich je tady jako hrozně moc, hej. Já vím, že to má být někde u takhle vypadajícího. Jenže ono jich tady je víc, že jo? Třeba tady je další. A tady to taky nevidím. Sakra, kolik těch hrobů tady je, tyjo? Ono to bude blíž určitě, to bude tady u toho mauzolea. Je tady nějaký tomu podobný hrob? Není, tady je tenhle ten. Možná tady? Ne. Jo, mám to, je to tady. Takže, máme tady další obrázek, na kterým máme... Ukaž mi to. Moment, sakramensky. To je normální barák, to není žádnej jako příběhově důležitý. To je ten, jak tady má na střeše, že jo, ten žebřík, tam jsme lezli pro tu kazetku, Kroumenovu. A zase tady hoří. Sakra, co se stane v dalším aktu? Jo, že by přišla ta pohroma, o který se tady zvěstí už skrz všechny hry hrozně dlouho. Jako je pravda, že pokud se nepletu, tak ta legenda praví, že ty Forest Protectors chtějí pro sebe blahobyt, ale na město tím svolají zkázu. Jo, takže to by docela sedělo tohleto. No, teďka další věc, kterou potřebujeme najít, tak to je už ten obrázek, co jsme našli. Jo. Jenže já ho samozřejmě nemám, protože prostě jsme progresovali příběhem a ztratil jsem ho, ale ten je tady u tohohle stromu, tak pojďme zjistit, jestli to nějak bude zapadat, no a pak se půjdeme podívat už na ten poslední, který je sakra důležitý. Takže tady bychom ho měli mít, ano, máme ho zde, no a zas tady máme starostův barák, jo, zas a jednou starostův barák, který zničená střecha, jo. Nic jiného nám to tady moc jako neukáže, akorát to, že očividně u něj prostě fakt jako hořelo. Tady má nějaký obraz na zdi, ten nevím, jestli je důležitý nebo ne, asi úplně ne. To bude starosta, akorát ten obraz je spadlej a otočený. Dobře, tím pádem máme další obraz. No a my teďka potřebujeme najít zase tuhle tu prostě značku, tenhle ten ukazatel. Někde trošku mimo. Jo, takže teď je otázka, kde já mám jako hledat, tyjo. No tady už jsme byli, tohle to je jasný, jo, tady už jsme to sebrali dávno. Ne, počkej, tady vlastně, bylo tady něco nebo ne? Tohle to nebude on. Ten ukazatel bude víc jakoby do centra, moment, tady máme nějaký srdíčko. Vole! Vole! Ne, to má být love. No ale kde to sakra může být, že by tady? Ne, tohle to není ono. Tohle to není ono. Ačkoliv to vypadá krásně, tak tohle to není ten, který hledáme. My hledáme trošku jiný tenhle ukazatel. No a teď je fakt otázkou kde, protože ono jako... Ta mapa je obrovská, jo. Ne, hele, jsme správně u tohohle. Má to být někde tady. A je to tady, já jsem úplně slepej normálně. No tím pádem pojďme se podívat na tenhle ten další obrázek, kde máme... Sakra, co to je? No vypadá to jako půda. Teď je otázka, kde, jako dávalo by smysl, že asi u starosty, ale tohle je docela zvláštní a zase tam hoří, takže zase to bude u starosty. Tím pádem nám tady vlastně odhalili to, že asi starostů v barák jako zhoří, dobře. No a teď se konečně se jdeme podívat na ten nejdůležitější secret ze všech. I když ono možná to, že byl zaživa pohřbený Smith, ten tajný agent, který špehuje souseda, nebo Kroumena, nebo Quentina, pořád nevím, jo, furt nevíme, jo, v jednu dobu vypadá, že pracuje pro souseda, v jednu dobu vypadal, že pracuje pro Kroumena, nevíme, prostě je tady, jo, zevlí si to tady v hrobečku, what's up man, úplně nahoře, tamhle, máme ten největší secret zatím, a na to se chci podívat takhle, nechci tam doletět jakoby po svejch, jdeme se tam podívat, hele. Jo, je to úplně tady nahoře, kam se ani nemůžeme normálně dostat. Už ho vidím ten obraz, už ho vidím, sakramensky. No tak to jo. Tak, jsme tady, dámy a pánové, jsme tady. A podívejte se, co tady je za obraz. To je ze sousedovy svatby tohleto prostě. O můj bože. No je to šílený, hele, je to šílený. Co já udělám je, že nastavím ten čas, který máme mít, což je půlnoc. A ono to je ale takový docela blbý, jak je teďka
Tady nejsou stromy. Tak já načtu stromy. Jo, prostě bez těch stromů to nemá tu atmosféru, kterou my potřebujeme na to, abychom si pořádně vychutnali tenhle ten secret. No, to je ta atmosféra, o který mluvím. To je ta atmosféra, dámy a pánové. A jsme zde. Jsme zde. Podívejte se na to, dámy a pánové. Soused a jeho manželka na jejich svatbě. To je asi ta nejvíc cute věc v Hello Neighbor, kterou jsem zatím viděl. Jo, tohle je crazy secret, hele. Jo, podívejte se na ně. Podívejte se na ně prostě, o můj bože. No, vezmeme si ten obrázek samozřejmě. Máme ho u sebe. Tím pádem máme všechny obrazy hotový. Já se můžu oficiálně zabít. Vydejte like, odběr, podívejte se na další videjka a zatím si mějte krásně a u dalšího videa. Čahoj!